Čau, Eor. Tak, mám po těžkým tréninku, teda těžkým, lehkým. Dal jsem si tady brutálně prudkou rovinu. Je to fakt hrozně placka. Dal jsem si 2x126 metrů, převýšení 13,5 cm. Docela brutus, ale odpoledne si dám asi druhou fázi, to už bude ještě většího kalibru. Bude to asi, typoval bych to na koloběžku, možná tam do vedlejší ulice za panelák zpátky. Pak si třikrát kopnu míčem o balon, teda míčem o panelák, a bude to stačit, protože žijeme len raz, ale víc nebudu prozrazovat, protože mistrovství se blíží a nemůžu soupeřům tady říkat důležité fakta, takže aru.